Přátelé, vítejte v Hearts of Iron. Možná vidíte, že začínáme znovu. Upřímně řečeno, to byla moje hloupost, já jsem totiž začal hru, no, prostě jsem tam nechal zaplít historický fokusy a to nechci. Takže, začněme znovu. Nestratili jsme tolik. Lepší zbraně jsou jedna z věcí, kterou rozhodně potřebujeme. Hold, abychom sjednotili Čínu a zavedli v ní spravedlivý režim, bude to chvíli trvat. Velitelem armády bude samozřejmě Mao Tse-tung. Kdo jiný? Velitelem našich jednotek bude generál Lin Biao. Konec konců máme tušení, že nebude nejhorší. A možná nejprve začneme plánovat obsazení Šansy. Nicméně, první, co určitě uděláme, bude tentokrát pozvání investorů. Abychom vůbec zvládli řádně něco budovat. Armády už jedou na místo. Tak a v případě války s Japonskem, alespoň budeme připraveni bránit hranici. Což má svoje samozřejmě význam. Co se týče zbraní, nemůžeme zatím cvičit nové jednotky, potřebujeme na to pušky. Ale pušky budou, o to bych se nebál. Nevyrábíme sice rychle, ale to se časem změní. No, prosím. Tak, výborně. Můžeme začít. Plánovat válku. 125 dní. V pořádku. Jdeme na to. Ostatně do té doby bychom plus minus mohli mít připravenou armádu k akci. Možná ne perfektně připravenou, ale nejhorší to nebude. No, budeme se tady muset vybírat. Ale Shu Xiangqian bude určitě dobrý velitel. Respektive člen našeho vrchního velení. Každopádně nám pomůže v nastávajících ofenzivních operacích. A jakmile to půjde, budeme se chystat na Shi Wei Shanma. Upřímně řečeno, proč čekat? Nevidím problém. Pojďme se chystat, ať případně můžeme válku rovnou vyhlásit. Výborně, investoři přizváni. Tak, a jdeme na posílení našeho centrálního politbira. Aby byla komunistická strana Číny jednotná. Tak, infrastruktura v provincii Shaanxi bude samozřejmě důležitá. A až dobijeme i provincii Shaanxi, což jsou prosím vás dvě provincie, Shaanxi a Shaanxi, a má to i rozdílnou výslovnost, tak bychom měli získat pár továren, trošku větší hranici a snad bude možné zaútočit i na Shi Wei Shanma, dřív než moc zesílí. Tak, příliš se mi nelíbí, že máme pár menších divizí. Ale to třeba s trošku štěstí zvládneme napravit. Doufejme. Nebo taky ne, kolik těch divizí máme. 3. A ty mají 400 pěchotního vybavení, 400 pušek potřebují. A tyhle potřebují 600. To znamená, že přesně 200, 400, 600 v plusu, aby jsme mohli ty divize změnit a to asi nestihneme. Určitě ne do první války, ale to nevadí. Protože první válka bude snad dostatečně jednoduchá na to, aby jsme to zvládli i s oslabenými divizemi. Vidíte, Mao Tse-tung už zpochybňuje nezávislost Shaanxi, což je logické, protože Čína musí být jednotná,
nemůžeme se takhle dělit na jednotlivé státečky. No a začneme budovat nový agrární socialismus v Číně, protože to jsou samozřejmě čínští rolníci, kteří nejvíc potřebují naši pomoc. Tak. To je hezká věc, ale zatím ne. Vezmeme si tady Xu Xiangqianga, jakožto současného vrchního velitele naší armády, člena generálního štábu, aby nám pomohl trošku s výcvikem pěchoty. Což bychom konec konců, kolik nám zbývá do války. 5 dní, dobrý, takže výcvik už nebude. Nic takového. Podpůrné zbraně, to zní pěkně. Tak, modernější pušky, výborně. A je to. V 1 hodinu ráno, 1. června 1936, zahajujeme ofenzivní operace. Z části budou naše jednotky prakticky bez problémů. Jinde budou muset svádět boje, ale to se nedá nic dělat. Taiwan dobijeme prakticky bez bojů. Tak, heleme se. Jo, zábor půdy pro nové továrny bohužel potřebujeme. I za snížení stability se to bude hodit, protože jakmile dokončíme infrastrukturu, vyrobíme novou vojenskou továrnu. V šanci. Tak, zdá se, že ano, jedna z našich divizí za chvíli obsadí pohraniční oblast tady. No, jinak nás celkově za to ještě samozřejmě čeká těžká práce. Tak, s puškami jsme v lehkém plusu, ale ne tak, aby jsme mohli dělat novou divizi. Určitě ne, když teprve bojujeme. Tak, Taiwan za chvíli padne. Obklíčíme tady 2 divize, jakmile to půjde. Možná obklíčíme rovnou, není co řešit. Tak, a potom se budou muset stočit na sever. Bylo by perfektní, kdybychom měli k dispozici alespoň 1 jednotku jezdectva, ale jezdectvo je zatím pro nás spíš luxus. Ale vždycky můžeme závidět. Hold postup v horách Shenzi je pomalý. No, byť si troufnu říct, že obklíčení za chviličku dokončíme. A Astariani nebudou muset tu divizi nechávat. Perfektní. Tak, nepřítel by za chvíli měl mít problémy se zásobováním. Generál Wang Jingguo určitě neudrží tuhle kapsu, o tom nepochybuju. Na severu je samozřejmě boj o dost horší, ale to je v pořádku. S tím počítáme. Výborně, nové továrny, krása. Nicméně taky budeme potřebovat dovážet ocel už. No tak Sovětský svaz je logická volba. Tak. Perfektní. V podstatě ve chvíli, kdy se zhroutí jednotky na jižní frontě, tak jsme šanci porazili. Trašenci. Sám si to pletu, vidíte. Tak, ono to půjde. Pozor, pozor. Nová nepřátelská pěší divize. Nesmí tady prorazit za žádných okolností. 2 divize, no. Tak, rychle. Dobře. Tady se asi neubráníme, ale to nevadí. Posilin. Asi nikde teďka neskrastíme. Ani s velkou snahou. Ledaže. Tak, zkusíme to. Jo, je mezi nimi jedna provincie, tam pojedeme ještě rychle. Jak jen to půjde, neorganizovaně. Hele, pozor. Tak, musíme to obklíčení za každou cenu zabránit. A je to v háji. Ale nevadí. Budíš. Buď jak buď, nepřítel jsme tu oslabili.
Bohužel mu asi v brzké době přijdou posily. S tím zdá se nic moc neuděláme. Budiš. Můžeme každopádně konečně asi povýšit Mao Tse-tunga. Tak, charisma a organizace samozřejmě. Kam pak jdou? Oh, pozor! Ne, ne, to nemůžeme dopustit. Bohužel. Ne, že by tady bylo úplně na výběr. Tak, to je hnedka lepší. Takže tuhle jednotku to vypadá, že už porazíme i s jednou divizí. Takže obklíčení se nám opět zase jednou povedlo na chvíli. Takže rychle. No. Dejme tomu, tady je to spíš jenom takový cvičný útok a základy agrárního socialismu. Výborně. Náprava. Ano, musíme zajistit, že lidé budou vědět, co je naším hlavním cílem a jaké jsou naše hlavní politické myšlenky. Tak co, hoši? Krása. Ne. Samozřejmě tady věze se tam stihla vrátit. Nevadí. To už je hol život. Moc s tím neuděláme. Tak, jak to vypadá jinak? Tak, musíme se tady začít bránit. Ale to už je v pořádku, už můžeme. Protože tady nepřítel jednoduše neprojde. Aspoň ne zatím. Tak, trošku tady v tom útoku pomůžeme. Ne, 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 ne. Takže vy tam dorazíte kdy zhruba? Za 4 dny a my za 2 dny. Výborně. Ideální situace pro nás. Co ta jedna nová divize? No, ještě na to nemáme vybavení. A ani ho nebudeme mít, až dáme posily všem jednotkám, co je budou potřebovat. Takže to je vlastně poměrně jednoduchá. Výborně, otázka. Tak, krása. Což znamená, že musíme tady zamezit ústupu. A tady nám teď bude bohatě se stačit chviličku bránit. No, tam fakt ne. To možná. Tak, tohle je poměrně zbytečný útok, ale dobře. Není fakt, není třeba, tady útok, výborně, hotovo. Tak a teď by v podstatě už mělo být dobojováno, protože nepřítel ztratil většinu armády v jednom velkém kotli a nám zbývá jenom vést pár dalších ofenzivních operací. Výhoda toho, že tentokrát si vezmeme jako první provincii Shensi, je to, že se budeme trošku lépe bránit v případě války. Budeme mít konsolidovanější území. Tenhle útok, jako, no moc s tím nesouhlasím, ale dobře. Jestliže na tom naše velení trvá, no tak co na to můžu říct? Snad jenom, že za blbost se obvykle platí. Tak, v klidu se odpočiňte, pánové. No, ne, ne, vy ne, vy bojujte pro boha. Ježiši Maria. Vám nikdo útok zrušit nenařídil, ale chápu, kde se stala chyba. A uznávám, že je to ku podivu u mě. No, pánové, jako takhle spíš, ano. Tak, kde pak je divize? Už jde. A tohle se mi nelíbí, ale dobrá. Vidíte, tohle je lepší. Obklíčená jednotka. Perfektní. Neútočte, braňte se, jo? V klidu, blbci. Tak, co tady konečně? No. Dobře. Tahle divize se pravděpodobně dlouho neubrání, ale vy můžete zůstat. Perfektní, na to ještě budeme potřebovat trošku času. Tak, jednotka se nám snad rychle vzpamatuje. Působí to jako, že by mohla. Tak, trošku se obnovte organizaci. A vraťte se do útoku samozřejmě.
Tak, tady už bude za chviličku dobojováno, tak či tak. Inu, boje v horách jsou vždycky samozřejmě nepříjemnost. Tak, co naše výroba? Už se začíná rozjíždět. No, tohle je trošku horší, ale v pořádku. Já nevím, proč tam museli útočit. Ale budiš, tak, trošičku se zorganizujte. Stačí jen velice lehce a jdeme na to. No, vidíte, že to půjde. Tohle to tolik ne, ale aspoň to tam zdržuje výborně. Krása, neútočte tam, útočte na jedno místo. Udařit se musí vždycky jednoznačně. Na jeden bod fronty v tuhle chvíli, nemáme navíc, tak. Perfektní, perfektní. Tak, tady bychom asi druhý útok mohli zvládnout teoreticky. Ale není třeba útočit teda rozhodně, jo, sem jo, vy se bráníte, bezvadný. Tak to být může, ale co je tohle? Kdo vás poslal sem, vy pitomci? Nenávidím, když si vlastní velení dělá úplně co chce a většinou to jsou blbosti samozřejmě. Dobře, jako třeba opustit provincii, kterou každou chvíli může zabrat nepřítel, to je samozřejmě naprosto logické. No, pořád ta hra není úplně perfektní, teda musím říct minimálně ve věci umělé inteligence. Tak, maoismus, no to samozřejmě láká, ale přerozdělení půdy je o něco zásadnější, aby jsme trošku získali větší podporu. Tak, vypadá to tak, že tady docela bitva jde dobře. Tady nechci předbíhat, protože naše divize je hodně oslabená, to zvládneme, perfektní. Zůstaňte tady, ani se hnout nemůžete. Tak, tady v horách je to samozřejmě horší. To je jedna z těch věcí, kterou prostě tolik neovlivníme, ale když tady budeme pořád na ně tlačit, tak se nám je podaří jednoho dne obklíčit a pak to bude v pořádku. 500 pušek. Dobře. Zkusíme vycvičit novou divizi. Neútočte. Blbost útočit teď, jo? V klidu. Ne. Ne. Topci. Ah. Tak tam pochcípejte všichni. Lidi ne, ta hra mě pořád občas otravuje. Furt si myslím, že to byl blbej nápad, že ty jednotky takhle víceméně bojují sami, jo? Protože tohle třeba je naprostá kravina. Tak, a my teď potřebujeme. V prvé řadě tady dorazit tuhle divizi. A to pokud možno koncentrovaným útokem. Dokončit tady obklíčení. Ano, a jedna divize jde sem, což je v pořádku. Akorát, že to není úplně v pořádku, protože lepší bude úplně někde jinde. 4 dny. 4 dny, 11 hodin. Jo, 11 dní, no tak to je v pořádku. To nás za stolik netrápí, jestli to bude fakt 11 dní. Tak, výborně, tady už je divize zlikvidovaná. Jakmile budete, tak půjdete na frontu, přátelé, to si nemyslete. Správně, a tyhle ty ustupují někam sem, takže jedem pronásledovat. Je to sice přes řeku, ale zkusíme to. No, na to je ještě ku podivu brzy. Zkusíme zavést vysílačky. To bude v útoku vždycky užitečné. Výborně, už tady brání, perfektní. A obklíčení je za chviličku za námi. Tak, uvidíme, co tady bude chtít dělat. Tahle divize musíme ji sledovat bedlivě. Protože každý její přesun by mohl dopadnout dost nehezky. Dobře, teď už útočte, tady už to bude potřeba. Proč? Proč útočíš? Ne. Nebo jako, dobře, ale je to blbost. Tak, teď už bude obklíčení, za chvíli bude mít smysl útočit tam. A je to. Výborně. Takže musíme jenom sledovat situaci tady. Vím, že ta divize je extrémně neskušená, ale my ji potřebujeme. Možná by nám bohatě stačila sem zatím. Tak. Hold. Bitva je nejlepší učitel. V těchto věcech určitě. Tak, jednotka slábne, už nemá zásoby prakticky. A
my si můžeme vzít... Víte co, vezmeme si už konečně experta na... Jo, nemůžeme. Ano, na válečné zbrojení, na stavbu vojenských továren. He Zhuangdang. Protože i ten menší bonus nám bude... Braňte se. Dokud se zase nepohnou, braňte se. Tak, už jsou v pohybu. Takže do toho. Výborně. Tady už jsme zvládli útok. Kapsa se ještě drží tady, ale snad už to nebude úplně na dlouho. A výborně. Takže rychle sem. To je v pořádku. Tohle není v pořádku. Kde tam dorazíte? 5 dní a 21 hodin, to není hezký. 3 dny a 9 hodin, to vůbec není hezký, tak jedem. Musíme se hod přesouvat co nejrychleji, jak to jde. Tak, hoši sem. Musíme postupovat. Hlavně tady uzavřít obklíčení, protože tady teď nebude úplně jednoduchá bitva. Tak, krása. Ne. Tak, tahle divize je poměrně slabá. Zkusíme ji tady zahnat. Ideálně někam do lesů. Proč útočíte? Vždyť je to hovadina. Jako já tomu jakž takž rozumím, ale... Tak. Dobře. Zkusíme to takhle. Už tam drží jenom jedna divize. Což je vždycky pozitivní. Tak, co naše pušky? No, nemáme jich dost. A jedna nová divize je pořád lepší než nic. Pozor, dvě divize. Už tady chystají obranu za řekou, ale díky bohu tady ji překročíme v horách. Bude-li stát štěstí na naší straně samozřejmě. No a je to perfektní, takže rychle sem, ne, sem. Tak, vy půjdete sem a zaútočíte. A zbytek, ať se teda víceméně přesune tam, kam uzná za vhodné. Perfektní. No, prosím. Hlavní síla tady je v tom, že nepřátelská divize je na hodně slabých stavech, takže má v celku smysl tady útočit. Tak, to bude lepší. No. Krása, nádhera. Super, tři principy, ano. Následujme rozkazy. Nekraťme sedlákům. A všechno, co je zajeto nepřejteli, se nám musí odevzdat. Jdeme do toho. No, útok tady pokračuje. Neříkám, že krásně, ale pokračuje. Nepřátelská divize bude za chvíli obklíčená. Tak. Pořád má ale nepřítel čerstvé jednotky, místy. Tak, dobře. Nebudeme tady zbytečně plýtvat životy a vybavením. Počkáme si chvíli. Tak. Perfektní. Poslední kapsa brzy padne. Výborně. Výborně. Tak, začneme tady krásný dvojitý útok. Brzy už trojitý. A je to. Shen si kapituluje. Což pro nás znamená... Vítězství. Přátelé. Velké vítězství. Tak. Výborně, výborně, pušky se dostanou a
Zvítězili jsme, přátelé, prosím se s vámi loučím, naschledanou a uvidíme se zase jindy.